Vážení přátelé, ráda bych svoji prezentaci zahájila úryvkem z básně Pavla Zajíčka, kterou mám pověšenou na zdi v mém ateliéru. Před tím, co dělat chceš, neuhýbej a tomu, kam chceš jít, důvěřuj. V rámci mojí prezentace uvidíte průřez mojí volnou tvorbou a zároveň i průřez mým životem, neboť umění a život musí být spjato. Jako malá jsem si myslela, že si mě vezme Karel Gott. První je kresba z dětství, kde se já a Karel držíme za ruce. Další je foto... Další je fotografie kakaová podle Karlovy písně a dětský mini oltář, kde ten Karel Gott vévodí. Další věcí z dětství je cvrnkací fotbal, který jsem předělala na bydlem s názvem Ježíškův hetrik. Ježíšek se nachází v brance a všem ostatním fotbalistům jsem také našila takové mini kostýmky. Tady ho vidíme na výstavě s plánkem, kde to bylo popsané, kde kdo stojí. Marie, Josef, tři králové a ostatní koledníci. Další je spotřebitelů v Betlém ze série Vánoce znáte z TV reklamy. Když jsem byla malá, tak jsme měli doma Betlém Josefa Lady, který jsme stejným způsobem vystřihovali s tatínkem a lepili na dřevěnou překližku. Tady už nebudu ukazovat, kdo kde se nachází, ale je to všechno z výrobku vystříháno a sestaveno. Když přicházím z Troubek do Brna studovat fakultu výtvarných umění, poprvé bydlím v panelovém domě. Hned roku 2000 zakládám týdenní hudební sdružení Radiátor, kterým se pokouším propojit spolubydlící nade mnou i pode mnou. Vždy v určitou denní dobu hraju na topení a čekám, kdo se připojí. Čas ke hře volím různý. 18:00, 22:30, 12:00, 00:00 a 6:00. Všechny spoluhráče zanechávám v anonymitě. Pravidelně se mi připojují sousedky z vedlejšího pokoje bušením na zeď. Hudební sdružení končí tím, že přichází v 6:00 spolubydlící ze zhora a slušně mě prosí o klid. Tady vidíme, jak to vypadalo, když jsem na to topení hrála. Tady jsem si k tomu pořizovala i záznam, ale ten se mi bohužel nezachoval. Následuje performance roku 2001, exteriér, interiér. Žebrám na ulici s cedulkou, přispějte mi na manikúru, děkuji. A poté se nacházím v tom salonu. Zamýšlím se nad nesmyslným koloběhem peněz, když v salonu krásy platím vyžebranou hotovostí. Podařilo se mi vyžebrat během hodiny 100 korun a to bylo zejména tím, že 50 korun mi tam hodil cizinec, který té mojí cedulce nerozuměl. Já jsem za ním utíkala, že mu ty peníze vrátím, protože mi to přišlo nefér, že mi dal tolik, ale nechtěl. Cedulku i s gramatickou chybou jsem si tady dnes vzala sebou. Zde se dostáváme v mojí tvorbě k malbě. První obraz olejem na plátně nese název Tatova čepica. Patří do série obrazy oblečení. Není neobvyklé, když modní průmysl čerpá z výtvarného umění. Můj princip je opačný. Jde o realistickou malbu konkrétních kousků oblečení. Tatova čepica, roláček z Polska, silonky... Ke každému kousku se mi vlastně váže nějaký můj osobní příběh. Například ten roláček z Polska, tak to jsme úplně v mém životě poprvé s rodiči vyjeli do zahraničí v roku 89 a bylo to právě do Polska na tržnici. Tady máme maminčinu pracovní vestu, kde vidíme takovou malou mini trumpetku, protože maminka pracovala na poště a oblíbenou sukni. Další prací, které se věnují od dětství, je vyšívání.
Vyšívala jsem zejména proto, že mi maminka jednou řekla, že než se vdám, tak musím vyšít ubrus. V roce 2004 vyšívám SMS zprávy, které mi přišly na mobil. Pokouším se tak natrvalo zachovat pomývou písevnost. Řeším a dorovnávám nepoměr trvalosti a pracnosti. Některé zprávy tematizují každodenní mizérii. Další jsou například přání k svátku. Poprvé peru bílé prádlo. Vlastně co jeden bod na displeji mobilního telefonu, tak to jeden křížek na té kanavě. Další komentují můj vztah k jídlu. A další například existenciálně laděná otázka. Novější prací s tématem chytrého mobilu je po zarostlém chodníčku. Roku 2012 jsem byla vyzvána panem doktorem Zahrádkou k účasti na výstavě interpretací partitur Leoše Janáčka. Vybrala jsem si po zarostlém chodníčku, což mi evokovalo zahlcenost virtuálního světa. Ze slov po zarostlém a chodníčku jsem vygenerovala QR kódy, které jsem přemalovala na plátna. Obrazy fungovaly pro běžného diváka jako geometrická abstrakce připomínající partituru a pro diváka s chytrým telefonem odkryly slova po zarostlém chodníčku. Další sérií obrazů zkoumající každodenní realitu a vybujelou spotřebu je série elektrospotřebiče. Stejně jako u obrazu oblečení se snažím o hyperrealistickou malbu, která převede trojrozměrnou věc na plátno. Obrazy mohou fungovat i jako geometrické či monochromní abstrakce. Elektrospotřebiče chodí měřit do elektra a poté je dle získaného katalogu věrně přemalovávám na plátna. Do série nám patří například kombinovaný sporáček, digestor, míčka, mikrovlnné trouby, toustováč, kombinovaná chladnička a plazma TV. Jde o elektrospotřebiče, které doma nemám. Zde vidíme, jak plazma TV funguje na výstavě a pod ní byla to skupinová výstava Blaze a pod ní sedí můj profesor Marián Pala. Menší obrazy jsem s oblibou přinášela na výstavy ve vietnamské tašce. Nejvíce na rozpacích z toho byly v Národní galerii, kde jsem takto přinesla vyšívané SMS zprávy, které odkoupili. Tak ti mě upozornili, že je potřeba to balit lépe. Následovalo se skládání vietnamských tašek do nápisu POP. Nápis byl v židovské čtvrti v Třebíči a všechny tašky jsem naplnila pískem a do druhého dne byly rozkradeny. Dalším krokem s vietnamskýma taškama bylo jejich sešití k sobě. Nejprve jsem z nich sešila gauč, který vidíte na mojí zahradě v troubkách, který jsem naplnila senem a v pozadí je švagr Franta, který po mně to seno potom zhraboval. Dalším krokem s vietnamskýma taškama bylo dvě křesla a gauč a tady to je na aktuální výstavě, která se nám nyní přesouvá z Vídně do Sarajeva. Další šití, do kterého jsem se pustila, bylo přišívání zvířátek z vietnamské tržnice. Zvířátka jsou vlastně v plynových maskách a poprvé byla představena na výstavě den poté, což byla taková postapokalyptická vize. Všechny zvířátka v plynových maskách nad ohněm opékají kuřata. Oheň vlastně je na elektřinu a tak jako světelkuje a plápula a pomáhal mi ho sestrojit kamarád Pavel Richter. Tady ho vidíme ve tmě. A tady vidíme instalaci umístěnou na výstavě v Tokiu, kde se mi nazvala Goro se vrací domů.
Zde se dostáváme k mojí značce Zvrhlý vkus. Na šicím stroji Lada 2014 vyrábím hračky, nášivky i ilustrace ke knížkám. Tady vidíme velké hračky na výstavě. A ke knize o červené karkulce jsem například ušila hračku Vlk 2 v jednom, který má břicho na zíp a z něho z toho břicha jdou vytahovat karkulka s babičkou. Další hračky ke knižce o perníkové chaloupce je Jeníček s Mařenkou. Mařenka má perníček přidělávací na patent. Další hračka s patentem je Domina, která má na ten patent přidělávací bičík. Dále ke zvrhlému vkusu patří nášivky Medvídek zvrací, Medvídek s luxusníma kalhotkama na hlavě, Brož Kabanos s hořčicí na papírovém tácku a na ušnice i báče. Činností, kterou mám obzvláště ráda, je práce s papírem. Vystřihováním a lepením barevných papírů vyrábím v zimě sérii Handmade Photoshop Basic. Jde o základní efekty Photoshopu, předělané ručně z papíru. S Photoshopem jsem bohužel nikdy nepracovala. Vyrobení jednoho efektu ručně zabere i měsíc. Na prvním obrázku vidíme RGB versus cmyk, což mi evokovalo něco jako Terminator versus Predator. Další jsou oddělené štětce a loading. Z barevných papírů lepím od roku 2004 i komiksy. Jde o reálné situace z mého života. Hrozně ráda spím, zatáhuji břicho. Tady vidíme IKEA versus Hornbach. Možná pro ty zadní řady. Tak potkají se dvě starší blondýny v IKEA a ta jedna říká, tady ty obrazy se mi vůbec nelíbí. Víš, co mě bere nejvíc? Ta druhá říká ne a ta odpovídá v Hornbachu. Tady máme hezký podvečer, vážení diváci, a přítel říká hezký podvečer, miláčku, já říkám hezký podvečer, lásko, a přítel říká, už nám vymyli mozky. Další je vdaná kamarádka Petra. Já se jí ptám s mlíčkem a bez cukru a Petra říká, dej mi tam cukra a smetanu, už jsem se vdala. A tady máme jeden aktuální. Sestra pracuje v bance, jak byly ty vedra, tak jim vedení zakázalo potit se slovy, musíte se ovládat. Tady vidíme komik se zataženým břichem, kdy já říkám, Petra říká, ty zatáhla břicho, já říkám jo, na billboardu v Ústí nad Labem. Do Ústí nad Labem jsem přijela i letos v zimě malovat na desku. Tady vidíme předchozí výstavu Štěpánky Bláhovcové. A jak když jsem do Ústí v únoru přijela, tak jsem zjistila, že radní právě zavřeli činoherní studio a rozhodla jsem se tuto situaci pomocí mojí komiksové postavičky komentovat. Po Štěpánce zachovávám výkřik au a náplast, pod kterou umisťují kovadlinku jako takové logo toho činoherního studia. A obrazovou prezentaci bych skončila komiksem po přednášce jeho svatosti Dalajlámy, kdy říkám, já jsem to tušila, že nejdůležitější je být dobrý. Zároveň bych ráda, aby zde v souvislosti s uměním i naším tématem pod povrchem zazněly některé z principů undergroundu, které sformuloval Milan Kohout. Z počtu 33 jsem jich pro vás několik vybrala. Přijde mi, že jsou důležité i v dnešní době a zároveň vám jejich pomocí mohu objasnit, o co se v mém životě i tvorbě snažím. Umění je proces a nikoliv produkt. Nehledat kvalitu života v materiálním zabezpečení. Zdůrazňovat autenticitu v životě i v umělecké tvorbě. Nesoutěžit mezi sebou, ale spolupracovat. Vzdát se materiálních hodnot, smát se penězům. Chovat k sobě absolutní přátelství, žít v pravdě. A tak, jako jsem začínala úryvkem z básně Pavla Zajíčka, ráda bych svoji přednášku zakončila slovy Ivana Martina Jirouse. Umělec zítřka půjde do undergroundu, napsal na sklonku života Marcel Duchamp. Nemyslel tím nový umělecký směr, ale underground jako postoj čestného umělce, reagujícího na odličtění a skřivení hodnot v konzumní společnosti. Moc vám děkuji za vaši pozornost.